Tady to rozkraftím a dám si sem tohle. A tady ještě kytka. A ještě jedna. Takže dva questy a můžu je odníst teda. Dva questy do hlavního domu. A prdele, jak jsi celý od krve. Jak se koukáš? Tady tomu ta palice nejde rozkřápnout. 200 damage, oh my bože. Vyskoč. Yeah.
to vůbec nevadí, ne? O, já hořím a je mi to piče. Jebu to. To je smrt, ty vole. No, není tady nějaká výbušnina tamhle vzadu. Pojďte ke mně. Jak se klepe do piči ten námr. Ježiš, ty vole. Ty vás si ze mě sám. Mám nějaký shit na monitor. To už je pryč. Jsem tu. Lavender. Oh, I can smell it already. This is really going to raise our quality of life. Not as much as killing all the zombies would, but it's a start. Oh, right. Camouflage. There, bravo. Hey, you've got my glasses and the book? Ah, that's great. Good lord, my glasses are filthy. What have you been doing? Ten meta, ne? No. Obušek, ty vole, poupravený. Here, let me give you something for your takových píčovin. Mám i ten, počkej, já musím ale ven. Tohle, oni mě furt nechtějí pustit, to nechápu. Vydrž. To mám. Baseballku tu ještě nemám upravenou. Tady mám s tím hořákem, že prostě mrdneš do hlavy a zapálíš je. Ale já jsem měl ještě, tady to mám nějak upravený. Tady to mám upravený. Tady to. Tady mám taky, že prostě ho poplásk, vole, chytne. Tady to nevím, ty vole, co dělá. Jo, to bych měl nějak jakože větší ránu mu dát do držky. Jo, tak něco. Čo? A tady mám jakože toho je víc, že by měli, je to toxický a ještě to zapálí. Že námrt. Čo, 70, 66, 50. Tady to rozkraftím, seru na to. Tady to bych si mohl upgradenout něčím. Ty vole, já vůbec nevím, kolik čeho mám. Těch vylepšení. Berserker 2, Fencer.
Tak si dám fencera na to. Blueprint na... Fencer. Líp se s tím manipuluje. To piči, to je hezký kladivo, ale to bych se mohl taky nějak upgradenout. Toxic Striker. Yes, přijde škoda ten Toxic Legion. To se upgradenu jen takhle Fencer. To jsem nechtěl. Tady to nevím, co mám dělat teď. Blueprint Zombie Classic. Za to dostanu. Gunslinger. Najít zbraň, ale já mu nechci dát ten samopal, co mám. Takže jsem na příběhovou misi. Bude mrdat novou paličkou. So, I think it's safe to say that Rice isn't the most popular person in town, huh? No, but he is the most feared. And you know the old saying, it is better to be feared than loved if one cannot be both. Machiavelli. Correct. Smart fellow, that one. So, what did you? Put some hurt on him! Do piči vedla. Ty jo, ten poslední taky chytná. Ty vole, to je zmrt. Nebojte se, už jsem zabil. Zdravím. Elny, vítej. Co to je? Carving. Ještě tady někde něco bylo? Těch zbraní je tady jak sraček prostě. Can you cut us free? Thank God you came along. Otherwise those animals would have killed us. Ale nevím, zatím jsem našel akorát samopal. Zatím jediný, co mám, tak je samopal. Takže nevím, abych ti pravdu řekl. Vezmu si... Do piči. Jak vypadá to kladivo? Je, já jsem se obvázal. Ne, tak tam máš i two-handy a takhle, ale mě prostě víc baví hrát s tím.
mě víc baví hrát jakože s jednoručkama. Takže tam nemáš dvě, no. Ale tak jako ta hra je dělaná spíš prostě na to mílí, že jo. Máš tam zbraně, asi je tam i brokovnice a pistole a takovýhle kraviny. Ale i tak přesto všechno ta hra je dělaná prostě na mílý kombat. To máš jako Arma je spíš dělaná, nebo Daisy je spíš dělaný na to, víš, na střílení. A mílý kombat tam stojí za piču, tak tady je zase mílý kombat zábavnější. Ten jo, drop. To je nějaká pervitin laboratoř. Co je to kurva? Finally, I was getting worried you weren't coming. You keep pumping red smoke in the air, you're gonna have all kinds of visitors. Red's all I had left. Anyway, you're here, so it did the job. Give this envelope to Aziz at the bazaar. Tell him it's jak from Ryan. Pořádně. Red phosphorus, lye, iodine, muriatic acid, diethyl ether, phenyl nitrate. Geez, not exactly grandma's recipe for Christmas cookies. Lena, this is Crane. Are you there? Crane, it's a man. Lena's tied up. Can I help? Ak tam máš ty skilly, víš co, ty vole. Kde to bylo? Power. HPčka. Jo, hele, já se můžu rovnou přidat power attack. Ground pound. Background, power blast. Someone just gave me a grocery list with red phosphorus, lye, iodine, muriatic acid, diethyl ether, and phenyl nitrate. Then someone just gave you a recipe for cooking slam. Rise's crews have been using it to stay up for days at a time. Volatiles are more reasonable than someone tanked up on that stuff. Maybe I should put this guy out of business. Actually, we're pretty desperate for phenyl nitrate. It's a lab-grade disinfectant, and we're completely out of it. Well, you want me to pick up his shopping list? Definitely. Ne, na jednu stranu, jak by si chtěl máchat jako nějak líp s kladivem. Víš co? To je jako, vole, máš kladivo, tak mlátíš takhle, anebo takhle, že jo? Jako podle mě teda. Ale nevím, já tomu nerozumím. Go to the bazaar and find Aziz. To je kousek, ale... Zase kousek od toho. Já udělám tohle, ať se pohneme dál. Hello. I'm here. Alright, here are the blueprints. Excellent. You're a lot more dependable than most of these drunks. Rise is waiting for you. Maybe we can work together again sometime. God, I hope not. If you show them compassion, they will see it as weakness. Nevím, já to zase tolik neřeším, vole. Prostě pořád je to jen posraná videohra. Simple task. I should send every one of you to the pit. Ah, the tower lackey returns.
Do you have something for me, friend? Yes, I do. Now it's time for you to give me what you promised. 2 crates of Andazin. I think not. Your loyalty to the Tower is nothing but blind obedience, Crane. A coward's submission to false hierarchies. You follow their rules as thoughtlessly as you follow mine, like a good little dog. Look, we had a deal. Your people need the Andazin. Now, more than ever, I would surmise. But a man who follows someone else's rules is no man at all. Here, I will allow you this much. You promised me 2 crates of it. This is only 5 vials. If you want more, I present you with an opportunity. The athlete, the Scorpion, Jade Aldemir. She's one of your number. Bring her to me. I have an arena where men fight for our amusement. I would have this Scorpion fight for us. I'm curious how long it will take for someone of her caliber to, break. What? No! No, forget it. I'm not doing it. I hear no true conviction in your voice, Crane. You have not yet made your choice, I can tell. Will you be a dog and save the dwellers of the Tower? Or will you be a man and save the maiden? Go and think about it. Come and see me when you get back. I've got something for you. Oh, the template's good. Ah, shit. Bych chtěl konečně vidět tu noc, ale vždycky se trefím jen na... Ale to není jako, že ty se trefíš na den. Já většinou, když začíná noc, tak se vyspím přes na, jako na den, víš co. To není, že by ses netrefoval. Já stejně jako v té noci jsem pár sekund. Většinou se prostě vyspím. Crane here. Report. I'm no longer cooperating with Ryze. He wanted me to kidnap Jade Aldemir and dump her with him so he can make her fight in his pit. Yes, and? Was that it? What do you mean, was that it? I'm not a fucking human trafficker. You seem to have forgotten how much is riding on this file, Crane. If Ryze wants one girl, then give her to him. Jako jo, určitě, jako, chci to dohrát. What the fuck kind of humanitarian outfit are you guys? And for that matter, if this project file can save the world, why keep it a fucking secret? We're not paying you to be insubordinate, Crane. Get this done. Já se můžu vyspat a bude tam noc, že jo? To, jako, to je to nejmenší. Fuck you, asshole. Fuck you, asshole. Počkej, já se podívám, kde je nějaký ten. Tady je safe zóna. Vydrž, já tam dojdu a můžu ti ukázat noc. To až na té střeše do píči. To je zrovna pitomej ten noclehárna. Airdrop? Co? Já zajdu radši tamhle, tam je to lepší. Bitch. Co prám? Za 10 000 heavy film. Ale German pistol. No, mám si můžu koupit pistoli, víš co? Námet. Stejně mám 19 000, tak si koupím. Gas. Ammo pistol. Sell. Vydrž.
Co je ta druhá měna, ty počkej, druhá měna. Teď nevím, co myslíš, vydrž. Jo, tady to myslíš, to je rankový. To se ti jakože odemkne rankem. Tady máš ty survival rank, já mám 9 a to se ti vlastně odemkne, až když budu mít 10, tak si budu moct koupit tu zbraň a 11. Tak jako jak děláš ty mise pro ně, tak jakože, já nevím, jak pomáháš lidem v tom městě a tedy a tedy. Já nemám žádný blueprinty. Počkej, já se vyspím do večera. No, už mám teď nějaký nový hadry. Ale scout. Piči. To mám jako baterku na tom, jo. No. Vypadá divně. Nevím, mně se prostě nejvíc líbí toto. Tady to. To úplně první. Do noci. Zdravím, Mirku. Ale nevím, tak podle názvu fakt nevím. Ale takhle, pokud ti hraje Arma, ta jako Arma... No, máš noc, hezký, co? Pokud ti hraje Arma 2 nebo Daisy Standalone, tak ti půjde určitě i Arma 3. Takže tak. Stačí ti to takhle, Filuto? Nebo potřebuješ vidět ještě něco víc? Kurvy, jsem upad. Tma je tady tmavá. Do píči, ty vole, co je s tím chatem zase. Vydrž. Zmrdit, co mě nání. Jo, už mi jde čet. Že tma je fakt má. Mám si koupit tu leru. Hele, to záleží na tobě, že jo, sekeru. Pokud nevíš, já třeba předtím, než jsem si tohle koupil, tak jsem si to stáhnul, zahrál jsem si to asi hodinku, abych to vyzkoušel a bavilo mě to. Pokud tě bavil Dead Island a Mirror's Edge, mě třeba Dead Island nebavil, ale tohle mě prostě baví.
To vlastně jediný, kdo ti dělá problém, nebo kdo jsou jako svině, tak jsou ty, co jsou na té mapce, jak se koukají, jak se rozlížejí, jak jsou tam ty kraviny vidět. A ty tě hantějí jak svině. Jsou rychlí a všechno. Ale jako jo, tma je tma, no. Tady v té hře. Což je fajn. Ale myslím, že nereagují na světlo, ty zombíci. Nebo nevím. Možná trošku. Ale není nějak extra. Ty vole, to je zmrt ten malej. A vždycky, když vlezeš tady do toho, tak oni jako ztratíš se jim ne z dohledu, ale jsou tady ty UV světla, který máš i ty. Tím je vlastně můžeš pálit, počkej. Vidíš? Tím je jako oslabuješ tady tou píčovinou. Ale jen ty speciální, jen ty, co tě nahání. Hele, jako... parkour, vole. Hele, stejně jako třeba v Assassinovi, víš co? Ta postava, jo, dělá, co chceš, ale samozřejmě tím, že třeba nevíš, nebo pozdě to zmáčkneš a tedy, není to úplně dokonalý. No tak to není, jako, jo, stane se tam chyba, počkej, já tam dám den, vydrž. Ale jako, nevím, něco, jako, to pohybuje úplně dobře. Jediný co, takže třeba občas mi tam chybí ten třetí pohled, ale to jen kvůli, víš, že prostě nevidíš tu postavu, takže tě to trošičku sere. Jo, je to takový zmatený. Proč mám tohle? Ale jako ten parkour dá se úplně dobře to ovládat. Chvíli to ale trvá, než se do toho dostaneš. Ne, tady to nevyskočí, to je vysoký. Čekej, kde je nějakých víc překážek? A musíš prostě... Tak to je drzné. Ty vole, já jsem jí už za krku. Teď nohu. Hele. Jak to je ta kamufláž? That thing almost got me. Thank you. Nemaj záčka. Teď když mám tu kamufláž, tak by na mě neměli tolik jít. No tady ten ne, to je ten speciál. Ale nejde na mě. Potřebuji vyzkoušet. Čau, Insefect Insight? Je, to jsem nechtěl. Tady to je sranda, očkej, čau.
normálně pomažu. A teď to vyzkouším. To je dobrý, ona na mě nejde na mrt. Ten bratr. Jsem zombík. Něco opravím zbraň. Já jsem zombík. Další skill je, že nějak budu moct zabíjet. Heads up everyone. This is Alfie. We've just lost gas at the tower, and as far as I can tell, the whole city has too. Any guess what happened? None. And our gas man Jeff up and quit on us last week. He's kind of irreplaceable. Maybe I can track him down. Maybe. Gas it up. Hele, ty vole, já jsem kousek od airdropu. Jako ten parkour je moc dobře udělaný. Ale prostě musíš koukat vždycky tam, kam to, no. Když čumíš někam jinam, tak prostě ne to. Když prostě čumíš někam jinam, tak on se té překážky nebo toho, co potřebuješ, nechytne. Police button. Tady. Find Jeff Fortress behind the train station. Čekat, co to mám. This is the Fort Jefferson Tower, and you will address me as Commander Jeff. I make the rules here, is that clear? Not Brecken, not Rice. This is Jeffville, or Jeffland, or Jeffertown, New Jeff City. Look, Jeff. Commander Jeff! There's an emergency. The gas is out all over the city. Oh, yeah. That was me. Will you shut off the gas? Installation of the Fort Jefferson Apocalypse Wall required a temporary interruption of the civilian gas supply. But I'm all ready now, so you can turn it back on. Yeah, I think that's going to be your job. No can do. I'm too critical to base operations. We'll have to send someone who's expendable. Commander, I'd like to volunteer. You're a good man, whoever you said you are. I hate to lose you. Now, go open the quadrant allocation valves, plus the primary distribution gate.
Then report back to me, and I'll restore the city main pressure here. Hey! If you don't get killed, you can be the first civilian to witness my apocalypse wall. Boy, oh boy, we're going to roast some shamblers tonight. I can't wait to see this thing work. People thought I was nuts. Would a nut make a wall of fire? Tohle tady má nějaký sprachy. Budu muset tamhle asi, jak je tam ta tma. Do piči ten. Do pič, kurvy! Ty vole, vylez! Běhavý. Tak pojďte. Ne, sedete na to, dobře. Já musím do tunelu. To nejde zavřít, ne? Sakra, rozbil jsem mu vysílačku. Jde.
do piče. No tak to je žert, ne, že tady tenhle. Kurvy, tam ještě ten chytáč. Ne. Tady je kousek dům. Tak jdu do domu. Safe zone. Hey, I'm running a special. Že prší, jo. To je nám, to vidím poprvé, ty vole. Ani se všechno neleskne, co se to děje s těma hrama. Ty vyšli vývojáři do sebe. Jo, tady je, jako je to půjde. Tí streamuje teď hromada lidí, ty vole. Ten zmrdeček je furt tam. Lasitá zbraň. Jo, je mrtvej. Nice. Do piči, nech mě. Neplivej na mě. Já budu muset z toho mostu. Zabít to bastarda. Uiii! Táni do piče. Uiii! Skočil jsem vedle. Ty vole, děláš srandu? Jo, cizu, jo.
to víš, vole, když všichni Češi hrajou Contra a Lolko, vole, není kde to vidět. Kapi, kurvi! A jdem za šéfem. A no to ne, co to ne? No, jsem tu, kapitáne. Jo, já ještě musím tamhle někam, kurva. Já jsem myslel, že jsem to vyřešil. Dobrý. Kurva, tady je zase tenhle zmrt. Ty zmrde. Ten už asi nevstane. Oprav tu zbraň, když ji neopravíš. Držím. Jsem rozbitej. Trouhelníček. Ty vole. Mě sarete, ty vole. Jasně, já musím tam dolů, ty vole. Nejlepší. Oh, dopiť. Jako fakt musím dolů, jo. Zamířit. Se rozbíjí nějak rychle, ne? German.
Jsem mrtvej. All right. Nice. A když vím, do čeho investuju, nejdřív kopec. Jo, ono je to sranda docela. Děkuji za follow, Dominátore. Hra je to dobrá, je zábavná. Jsem zvědavý, až vyzkouším Filthy Blade. Cože? Filthy Blade. All right. To je za ten Filthy Blade. Ten na dlouhý nože. Jsem zvědavý, až vyzkouším ten kop. Některý den. Bude tam mít, kurva. No to je tam. Jo, jako já neříkám. Ale za nějaký ten pátek to bude stát míň. Ale zase osobně si myslím, že člověk v tom může strávit víc času než nějakým loupým CODčku, který vlastně stojí do piče, co to? Když vlastně CODčko máš kolik? 8 hodin ten? 8 hodin single? Multiplayer stojí za piču. All right, I opened the local valves plus the primary gate. Uh-huh, what about the ballast lines? The what? Flaming flatulence, do I have to tell you everything? Obviously, you have to close all the valves on the blue line to keep the pressure balanced. Now hurry up. We're going to be leaking more gas than Grandma Christmas. Tam musím jít zpátky? Teď když tam všichni jdou, ty vole, no dáme. Tam jich je hodně. Do piče. Ne, nejsou tam auta. Což jsem asi i rád, mě baví to běhání.
No. Dělej, než přijdou, ty vole. Nice. Ty vole, už se chce mít. Aye, aye, Commander. This ain't the Navy, son. No. Drink some coffee and sober up. Oh, on je to takový jako, nevím, prostě Dead Island, švinutej Mirror's Edgem a Assassinem. Ale je to zábavný. Nebo mě to baví. Nemůžu mluvit za někoho jiný. Dopí, kurvy! Že jsem tak dobrý v tom jumpingu. Well done, soldier. I'll open the main pressure gate. Then prepare your eyes for a feast of controlled pyro combustion. No, I think I should watch this from a distance. Hello, welcome. If you insist, you got 10 seconds. Jeff, and the gas is back on. That's a relief. Told you. Piči, zase mi blbne zvuk. Lehce. A znova. Znova a líp. Se nedává pozor. Ty vole, to je těžký jak pes. Ty vole. Já nevím, vole. Spíčený auto, ty vole. A už jsem za mnou. Hmm.
vole, takový kousek. Nice, konečně. No, no. Baseballka, tak to mi za to nestalo. Templář, nějaká sranda. Aglety. Dobrý. Zatím si to nechám ten bod. Brecken, this is Crane. Do you copy? Brecken, do you copy? Shit. Jade, this is Crane. Do you copy? Crane, how much antizen did you get? Listen, Rice wanted me to... He's... Look, he screwed us, okay? I only got 5 vials. What? Damn it! That's only a few days worth! Listen, Crane, we've got a situation here. There's been an outbreak on the 18th floor. Počkat, co? Já už nemám ten quest s tím Jeffem. Ne. No, tak jsem to udělal. Get back here ASAP and don't lose any of that antizen. Oh.